Krásný dobrý den, mé jméno je Petr Lajsek, jsem analytik společnosti Purple Trading a vítám vás u 22. investičního mementa. Opět se spolu podíváme pomocí těch nejlepších memeček na to nejdůležitější dění, co se stalo na finančních trzích ten uplynulý týden. Tak pojďme na to. Tak to mě pobavilo tento týden, že opravdu k inflaci se vyjadřují už i osobnosti, jako je třeba The Rock, který jsme ho měli v živém vysílání na CNBC, nebo tady nějaký DJ z reality show. Takže možná je opravdu, že ta inflace je už tak vyhypovaná, že možná je to nejhorší za námi. Víte, jak se samozřejmě říká, že pokud vám začne taxikář nebo holič vyprávět o tom, že je nejvyšší čas kupovat Bitcoin, tak možná je nejvyšší čas ho právě začít prodávat. Možná to samé začíná platit o inflaci, akorát naopak, že pokud o tom mluví takovéto osobnosti, tak možná už je to obrovský hype a možná to nejhorší je za námi. Takže v to asi všichni doufáme. Bohužel na začátku ledna většinou mají trhy nebo i služby tendenci se přeceňovat, většinou se zdražuje se začátkem ledna, takže je dost možné, že nejen v Americe ta inflace za leden bude ještě růst, možná výraznějším tempem, než jsme očekávali. Navíc v Americe docela výrazně rostou ceny pohonných hmot, během ledna dokonce o nějakých 10%. Takže to je také poměrně negativní faktor. Takže řekl bych, že inflace ještě neřekla to poslední slovo, ale je dost možné, že to nejhorší je již za námi. Když se podíváme na index S&P 500, tak vidíme, že tady se povedlo ten breakout z hranice 4000 bodů, takže to je velmi pozitivní zpráva. Pomohly tomu docela pozitivní data k americké ekonomice, co se týká HDP, tak to vyšlo lépe, než jsme očekávali. Navíc také pomohly výborné výsledky Tesly, Microsoft také úplně nesklamal, takže S&P 500 mělo docela pozitivní týden za sebou. Tak, když jsem tady načnul hospodářské výsledky Tesly, jak jsem říkal, tak byly velmi pozitivní. Tady takovýto fanboyové, jejichž pokoj vypadá takto, já bych asi neusnul tady, tady ta fotka se mi líbí, tak tím jsem měl obrovskou radost, protože akcie Tesly dokonce vyskočily o 10% po těch výsledcích, takže to bylo určitě pozitivní. Tesla překonala očekávání trhu nejen ohledně zisku, ale i tržeb, takže to bylo velmi pozitivní. Navíc, co se týká Tesly, tak ta potvrdila, že tento rok by měla dodat 1 800 000 nových vozů, což je velmi pozitivní číslo. Elon Musk dokonce říkal, že ty dodávky by mohly být i přes 2 miliony kusů a naprosto tak popřel ty zvěsti o tom, že poptávka po vozech Tesla je velmi slabá. Tesla samozřejmě výrazně zlevnila své vozy a možná právě tento faktor dost pomáhá té silné poptávce. Navíc velké pozitivum je, že konečně letos by snad Tesla měla začít vyrábět ten slavný Cybertruck, který tedy vypadá jako nějaká digestor z kuchyně, takže velmi pozitivní zpráva pro Teslu, koukneme se na ty akce za chvilinku. Ještě jsem tady našel docela zajímavý graf, který popisuje přesně okamžiky, kdy Elon Musk prodával akcie Tesly. Samozřejmě to souviselo zejména s tím převzetím Twitteru, vidíme, že tady na konci roku 2021 prodal nějakých více než 15 miliard dolarů, tady potom 8,5 miliardy a tady ta žlutá čára nám znázorňuje přesně, jak se vyvíjely akcie Tesly. Viděli jsme, že za ten přibližně rok Elon Musk prodal 38 miliard dolarů akcí Tesly, takže myslím si, že toto by mohl být faktor, který by byl extrémně zajímavý i v tomto roce. Tady sice Elon Musk říkal, že 2 roky minimálně neprodá žádné akcie Tesly, jenže Twitter se dost potýká s odlivem těch platících inzerentů, takže je dost možné, že pokud Twitter nebude mít nějaké solidní tržby nebo nestane se nějaký zázrak, tak Elon Musku nezbyde nic jiného, než zase začít prodávat akcie Tesly a to by určitě nebylo pozitivní. Tak, tady máme ten samotný graf akcí Tesly, vidíme od začátku roku opravdu krásný uptrend, z nějakých 100 dolarů se akcie Tesly vyhoupily až na nějakých 160 dolarů, tady vidíme ten gap po těch hospodářských výsledcích, které byly přijaty velmi pozitivně, opravdu to bylo nějakých 10%, takže extrémně pozitivní den pro Teslu. Ty výsledky Microsoftu jsem už také načnul, říkal jsem, že byly spíše takové smíšené. Microsoft trochu zaostal za očekáváním, co se týkalo tržeb, naopak ten jeho zisk byl velmi pozitivní. Co je asi ten nejsledovanější faktor teď u Microsoftu, tak to je to, jak se daří té jeho cloudové sekci Azure, jak tam rostou tržby. Ty byly uspokojivé, ale Microsoft dal vlastně výhled na další kvartály, a tam říkal, že očekává zpomalení toho růstu Azure.
Což je přesně to, na co trh čekal, a právě jsme očekávali, že je to možná faktor, kterému se Microsoft vyhne, jenže přesně, Microsoft se tady přidal k těm ostatním společnostem, které ohlašují pomalejší růst tržeb v dalších kvartálech, a týká se to i té cloudové sekce, která opravdu zažívala obrovský boom. A tady to zpomalování Microsoftu možná ukazuje i tady to memečko, kdy chcete něco po Wordu, on se naprosto zasekne a očekává naprosto velkou jízdu. Takže Microsoft nebyl úplně extrémně pozitivní po těch výsledcích. Můžeme se na to podívat tady, vidíme, že Microsoft nám otevřel gapem dolů. Nicméně tady na té hranici $230 to využila opravdu spousta lidí pro nákup a celkově se i ta nálada na těch technologických akcích otočila, takže Microsoft nám od té doby zase vyskočil o nějakých $18 výše. Viděli jsme, že byl dokonce na tou hranicí před tím oznámením výsledků. Co je velmi pozitivní pro Microsoft, je i ta jeho investice $10 miliard do společnosti OpenAI. Určitě jste o ní slyšeli, je to ta umělá inteligence, která provozuje tu službu ChatGPT. U té se ještě pojďme zastavit, protože to je opravdu obrovský fenomén. Já jsem tady vytáhl vlastně za jak dlouho nějaké populární služby nebo produkty natáhly 1 milion uživatelů. Netflixu to trvalo 3,5 roku, Facebook 10 měsíců, Instagram 2,5 měsíců, iPhone 75 dnů nebo 74 dnů a ChatGPT tomu to trvalo jen 5 dnů. Takže opravdu obrovský boom této služby. Microsoft tam zainvestoval $10 miliard, už tam bude mít opravdu podstatný podíl a právě Microsoftu by to hodně mohlo pomoci. Ta integrace té umělé inteligence do jeho produktů, takže Microsoft by mohl mít docela zajímavý edge třeba nad konkurenty, jako je Google. Tady ještě jsem vytáhl opravdu zajímavou situaci, určitě znáte BuzzFeed, to je taková společnost, která vytváří nějaký content, ať už video nebo i psaný. Dokonce vyplulo na povrch, že Facebook platí BuzzFeedu $10 milionů ročně za to, že pro něj tvoří content. A ty akcie BuzzFeed včera vzrostly od těžko věřitelných 175% opravdu za jediný den. A to bylo po zprávách o tom, že se BuzzFeed chystá propustit na všechny své zaměstnance a bude ty své články psát pomocí chatu, ten ChatGPT, pomocí té umělé inteligence. Takže nevím přesně, co je na tom pravdy. To propuštění těch všech zaměstnanců asi nebude tak žhavé, ale dost možné to propuštění určitě nastane. Ale to, že asi budou využívat ten ChatGPT, je dost pravděpodobné. Dokonce jsem viděl spoustu lidí, kteří zkoušeli napsat do toho ChatGPT, napiš mi prostě článek o něčem ve stylu BuzzFeedu, a ten chat to naprosto krásně napsal. Takže ty akcie se obrovsky zvedly. Je dost možné, že BuzzFeed výrazně ušetří na nákladech. Tak u toho propuštění ještě zůstaňme. My jsme to tady probírali už několikrát. Tady je taková tabulka, která to shrnuje. Viděli jsme Google 12 000 propuštěných, Meta 11 000, Microsoft 10 000, Amazon 18 000. Opravdu teď se začalo objevovat takové hlášky, že místo toho, aby společnosti odkupovaly své akcie, tak teď vyhazují lidi, což samozřejmě není úplně pozitivní obecně, ale pro akcionáře je to pozitivum, protože jsou společnosti, které ušetří náklady. Viděli jsme třeba, že Twitter funguje prakticky stejně jako předtím, možná ještě efektivněji s třetinou zaměstnanců. Takže viděli jsme, že ty technologické společnosti opravdu nabíraly extrémně, zejména během koronaviru, a sami teď uznávají, že to bylo přehnané a musí se s některými zaměstnanci rozloučit. To je samozřejmě pozitivní i teď pro ekonomiku obecně, protože víme, že ten trh práce v Americe je stále extrémně přehřátý a že právě trh práce kazí Fedu tu jeho snahu srazit tu jadrovou inflaci primárně. To je ta inflace, která je zakořeněná ve službách a ta se opravdu těžko snižuje zvyšováním úrokových sazeb, pokud nám neroste nezaměstnanost. Takže celkově by to mělo být pozitivní pro akciové trhy, pokud mírně vzroste nezaměstnanost. Samozřejmě pro akcionáře je to také velmi pozitivní. Jak co se týká trhu práce, tak viděli jsme tento týden opět ty nové žádosti o podporu v nezaměstnanosti a ty byly nejníže snad od dubna, takže opravdu trh práce je stále silný, ale počítám s tím, že by se nám postupně měly začít promítat tato čísla. Prakticky každá americká společnost, která teď zveřejňuje výsledky, tak k tomu přidá, že propouští několik tisíc zaměstnanců, takže uvidíme, jak se to promítne do trhu teď. Tak samozřejmě nebyl by to díl investičního momenta, abychom tady nezmínili Jima Cramera. Tak tato legenda teď spustila nějaký investiční klub na CNBC a opravdu můžete si zaplatit $500, nevím, jestli to asi za rok, abyste dostávali tady akciové tipy od Jima Cramera. Tak opravdu to se extra vyplatí, to nekupte to. Tady to mě pobavilo,
Taková ta známá soutěž, kde máte doplňovat písmenka, tady po vás chtějí nejhoršího investora na světě, tak asi víme, co tady do těchto políček doplnit. Já ještě k Jimu Cramerovi mám jednu takovou zajímavou věc. Někdo si opravdu dal tu práci, že v posledním půl roce se dal přesně všechny tipy od Jima Cramera. Kdybyste do těch tipů zainvestovali úplně do všech, ať už nahoru nebo dolů, a drželi všechny ty pozice 2 týdny, tak byste nyní byli ve ztrátě 83%. Takže opravdu to je neuvěřitelná smůla, kterou tento chlapík má. A opravdu, samozřejmě to investiční doporučení, ale vyplatí se sledovat, co tento člověk doporučuje, a třeba uvažovat o tom, že uděláte opak. Tak další věcí, která tady získala spoustu titulků v médiích, bylo to dosažení dluhového stropu v Americe. Já jsem k tomu našel spoustu memeček, tak jsem se chtěl podělit. Ano, ten národní dluh Ameriky je už nějakých 31,5 bilionů dolarů, opravdu neuvěřitelná částka. A pro americké politiky asi platí to pravidlo zvonásobtu a dej to tomu dalšímu. A přesně tady na to chtějí dát tu nálepku tím, že by nastolili úplně neomezený ten strop toho zadlužování. Ono bylo to sice zveličeno, je naprosto jasné, že ten strop se opět posune. Od 60. let už v Americe ten dluhový strop posunuli asi 80krát. Jako problém trošku však vidím to, že sněmovna reprezentantů je teď kontrolována republikány a demokrati mají naopak senát. A senát i sněmovna reprezentantů se musí dohodnout na tom, jakou úroveň bude mít ten strop, a víme, že demokraté rádi rozhazují peníze, republikáni by je zase radši šetřili, takže myslím si, že ty dohody mezi nimi můžou být docela vyostřené a je možné, že do toho června se nedočkáme nějakého uspokojivého řešení. Tady to mě ještě pobavilo, že v okamžiku, kdy každá osoba dosáhne nějakého dluhového stropu, kdy už není schopna splácet, tak bohužel vám banka vezme dům, pokud se to stane vládě, tak se to prostě posune. A tady možná jak vypadá nějaká ta americká domácnost, máte nejen dluhový strop, ale dluhovou televizi, dluhovou podlahu, dluhovou zeď. Takže opravdu bylo to teď zveličováno a byla k tomu spousta memeček. Tak u té politiky ještě zůstaneme, tady máme Nancy Pelosi, bývalá předsedkyně sněmovny reprezentantů. Ona samozřejmě je dlouhodobě vyhlášená tím, že má apetit pro investice. Ono dřív se jí docela i dařilo, takže tady byla označena jako inside trader roku, ale musím říct, že poslední dobou se jí moc nedaří, ač lidé ji hodně kritizují, že třeba v poslední době prodala, mám pocit, 30 000 akcí Google, bylo to za nějaké 3 miliony dolarů, které tady nakoupila a pak je prodala na konci prosince. A přesně měsíc potom vlastně americké ministerstvo spravedlnosti uvalilo na Google žalobu, protože zneužívá svého monopolního postavení. Samozřejmě tady lidé volali potom, aby šla do vězení, ale pojďme připomenout to, že to je za prvé bývalá předsedkyně sněmovny reprezentantů a za druhé opravdu jí se nedaří v těch akciových investicích, protože ona sice investuje spolu se svým manželem, který je nějaký manažer hedžového fondu, ale na tom Google snad viděla nějakých 200 dolarů, což podle mě ani nepokrylo poplatky. Navíc, když se koukneme na tu historii těch investicí, tak ona prodělala asi 500 tisíc dolarů na investicích do Tesly, asi 430 tisíc dolarů na investici do PayPalu, asi 100 tisíc dolarů na investici do Micronu, 70 tisíc dolarů na investici do Salesforce, prodělala i na investicích do Nvidia, prodělala opravdu prakticky na všem, takže tady asi není co závidět, opravdu nebudu se tady pouštět do toho, jestli zneužívá nějakého svého postavení. Ale je naprosto jasné, že opravdu se jí nedaří, takže mám spíš pocit, že tady to je schoda náhod a takové nějaké nadčasování, které vypadá podezřele. Samozřejmě Twitter se toho rád chytne, ale zase bych tady nedělal z komara velblouda. Tak u Google ještě zůstaneme, jak jsem tady říkal, tak Google tento týden chytla ta žaloba od ministerstva spravedlnosti, samozřejmě to není vůbec pozitivní. Druhá taková věc, která není moc pozitivní, už jsme o tom mluvili, je Microsoft, který by mohl začít dohánět Google vlastně v té oblasti internetových prohlížečů. Víme, že Microsoft provozuje ten prohlížeč Bing a teď pomocí umělé inteligence by mohl mít docela velkou výhodu nad Googlem. Neříkám, že Google zkrachuje nebo že bude zapomenut,
Ale dost možné, že Google by mohl mít takovou temnější periodu před sebou. Neříkám úplně, že ty akcie budou ztrácet, ale mohl by třeba zaostávat nejen za indexy, ale třeba i za Microsoftem. Takže tady pokud máte Google, tak možná bych zvážil ten výhled. Jaký je výhled na ten příští týden? Opravdu bude extrémně nabitý, bude tady nejen výsledky mateřské společnosti Google, tedy Alphabetu, ale bude samozřejmě i Apple, bude Amazon, ExxonMobil, Meta, Alibaba a Pfizer, spousta samozřejmě zajímavých makroekonomických událostí, v Německu se dozvíme HDP, CPI, potom také v Číně výrobní PMI, v Česku HDP, Kanada také HDP. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám dnešní díl líbil, doporučuji určitě kouknout se do odkazu, které máme pod videem, je tam nejen přihlášení k našim newsletterům, ale také na webináře, které pro vás pravidelně dělají mý kolegové. Já se budu těšit příští týden, mějte se krásně, naschledanou. Shh.